posso dividere tutto, lascio vedere, mi scordo. No. Mio, guarda, Koralovki. Sono bravo, sono là. E trošku asi nasvětlím, bylo trošku vidět. Musím využívat. Dobrý hade? Dobrý bok. Mne se Bobík. Asi vlastně není příjemný, tak sorry. Mne se, co děláš? Můj první vlog. Taky menší vlog. No hele, ukáž, jak se vybráš. To jsem nikdy neviděl, jo, v realitě, abych vám tak řekl. Já vám řekl, tak nic takového jsem v životě neviděl. Tady jsi, kam jdeš? Už nelíbí, že jo? Musíš to vydržet, budeš na YouTube. Trošku. Tak. Hele, budeš na YouTube. Tady, nechceš být na YouTube? Chceš být hvězdek, já? Teď mám takový menší... Mám menší... No teď mě leze do rukávu. Vidíte? Mě lezla do rukávu. Drop. Takový menší drop jsme udělali. Narano, co bych neudělal pro vás. Naranoval. Dobrý, je naranovaný. Teď se počí zrychle trošku. To je hustý. Prostě jenom chci, abys šel dozadu trošku, jo? Hodí dozadu. Dobrý. Tohle bylo všechno u další. Promiň? Tak lesy. Naše vrát čus.